že měl dlouhou chvíli, vymyslel si bez vafor. Růžově a modře svítí, řidiči jsou zmatení, policie už se řítí sepsat o tom hlášení. Je to jasný jako facka, pravil řidič tříkolky, a modrou mají jezdit kluci, růžová je pro holky. Jenže každý nepochopil tato nová pravidla, a tak už se v křižovatce srazila dvě vozidla. Moped najel autobusu do pravého blatníku, způsobil tím značnou škodu dopravnímu podniku. Dodávka se chtěla vyhnout, narazila do značky. Přijedou i záchranáři, už se blíží houkačky. Zapeklitá situace vyvolala paniku. Ve vozovce běhá ovce, skočila tam z chodníku. Chodec přešel na modrou a nedal přednost tramvaji. Teď se tady na kolejích s tramvajákem hádají. Dva cyklisté na přechodu nečekaně spadli z kol. Policie dorazila, sepisuje protokol. Známili